بشوك ارمانين تو من مسيك جاوجي في بان مي سابورا باليكيرا كان جيفا في ميروجي في بان اسو سودا سي كافيل برو سويتو سناجانا في اون باري بان مومانين باخلا
křesťanka a vracíme, jo? Společenství a v jejím jménu jsem tě označil křížem, znamením našeho spasitele Ježíše Krista. A také vy rodiče, moudří, můžete udělat Patrikovi křížek na čelo. Pojď sem. Vložím do vás svého ducha a způsobím, že budete žít podle mých zákonů, zachovávat má přikázání a plnit je. Budete bydlet v zemi, kterou jsem dal vašim otcům. Budete mým lidem a já budu vaším Bohem. Slyšeli jsme slovo Boží. Svatý Petře a Pavle, oroduj za nás. Svatý Patriku, oroduj za nás. Svatý Romane, oroduj za nás. Všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Tak, můžete jít za mnou dopředu trošku, rodiče. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět svého vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás z temnot do tvého podivuhodného. A Duch svatý, ať v něm bydlí na věky věků. Olej, kterým tě mažuje znamení síly, tvou synou, ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť on žije a kraluje na věky věku. Se budeme modlit našemu Bohu, Otci Všemohoucímu, aby dal tomuto vyvolenému Patrikovi
budeme odpovídat požehnaný si Bože na věky. Nebeský Otče, ty nám při křtu otvíráš pramen nového života a přijímáš nás za své syny. Požehnaný si Bože na věky. Požehnaný si Bože na věky. Ty vléváš do našeho srdce svou lásku svatého Ducha a dáváš nám svou svobodu a svůj mír. Požehnaný si Bože na věky. Ať se z ní a z Ducha svatého narodí také tvůj služebník Patrik. Vždyť církev za něj ručí svou vírou a ty ho křtem voláš k životu věčnému skrze Krista našeho Pána. Amen. Tak, milí rodiče, milí kmotři, přinesli za toto dítě ke křtu, aby se stalo dítětem Božím a tak, aby hřích neohrozil Boží život, který bude vašemu dítěti dán a který v něm poroste, musíte před ním vydávat svědectví Kristu, slovem i životem. Když tedy podle své víry přijímáte tento úkol, rozpomeňte se na svůj křest. Řekněte se hříchu a vyznejte víru v Krista Ježíše, neboť to je víra církve a malé děti je možné křtít, jen když se církev za ně zaručí svou vírou. Zoví i všeho, čím se pyšní. A teďka bylo kde věří. Věříte v Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věříte v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž si narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věříte v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Tak věříme, tak věří církev a tuto víru vyznáváme. A ona je naše slávou, Kristu Ježíši, naše Pána. Amen. Tak jsme nyní vyznali společně víru celé církve. Když vás ptám, chcete, aby také Patrik byl v této víře pokřtěn? A přijme Patrik nebo Patrik Roman? Patrik Roman. Výborně. Tří. Tak, Patriku Romane, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha svatého. Volám k tebe, neboť patříš ke Kristu na věky. Oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. Bílé roucho ať znamením této důstojnosti. A rodiče a přátelé, ať tě povzbuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Výborně. Tak můžem zapálit přesný svíčku. Buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi.
Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim vinníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás zlého. Neboť tvé je království i moc i sláva na věky. Amen. Vám požehnán, Pane Bože, a tímkoli všem přítomným. Ježíše Krista, Syna Panny Marie, naplňuje křesťanské matky radostnou nadějí, že jejich děti budou mít život věčný. Ať tato matka nikdy nezapomíná na radost dnešního dne, kdy děkuje za své dítě, ale spolu s ním vzdává pomocí celým svým životem, který věří všichni a všichni pánu. Amen. Požehnání Pána za všemohoucího, ať se stoupí za otce tohoto dítěte. Vždyť Bůh je otec všem, je dárce života na zemi i na nebi. Ať jsou oba rodiče svému dítěti první svědky víry, slovem i životem. Kristu Ježíši našem pánu. Amen. Thank you.
pánka jsme vám vzali. Křesťanka vám vracíme. Oh,
Thank you.
rodino. A nevím první, co mám říct, ale nějak to jako poskládám. Takže víme, že to je křes mýho malýho, všem vám děkuju, že jste došli. A Tchyně slaví 50 let a i dneska. A my jako děti a rodina jí chceme popřát jako první. Takže jí popřejeme první a pak poprosíme hlavní kmotry. Děkujeme.
Oh,
tu droga. Mura ostaj, te tu čaje bika pamerova. Puta čora, me tu droga. Mura ostaj, te tu čaje bika pamerova. I komandar na džane. Pe Parijana